konečně tu tahle Venuše stála tak, jak ji stvořila příroda. Nevěděla, kam s rukama. Jednou si zakryla část svých nejtajnějších půvabů a druhou ňadra. Vyděsilo ji patrně, že nedokázala skrýt obojí. Ten zápas mezi podléhajícím studem a rozkoší mě uváděl v nadšení. Ach jo. Otesával jsem svůj hrubý kámen, jak nejlépe se mluvil.